Zápas catchweight fight minus 80 kg na 3x3 minuty. Jako první do rohu modrého přichází Filip Kovařík. Hezký dobrý večer, vážení sportovní diváci. Vítám vás na gala večeru GCF 41 s podtitulem Night of the Legends. A od mikrofonu vás vítá Jirka Mamut Paluska a dneska se mnou tady budou střídat tři spolukomentátoři. Jako první vítám Pavla Touše, legendu mezi českými rozhodčíma. Díky, taky přeju pěkný večer divákům i tady kolegovi a jdeme hned do prvního fajtu dnešního večera legend. Jako první nám nastoupil Filip Kovařík, 27-letý zápasník z Frýdku Místku pod vedením trenéra Jakuba Millera. Jeden zápas, jedna výhra. Pavle, co si o to myslíš? No, tak je to klasický fight, kdy nastupuje Libor Kalous, který nemá zkušenosti, dělá vše pro propagaci tohoto sportu proti Filipovi Kovaříkovi, který se MMA chce věnovat cíleně. Jsem na tenhle fight zvědavej a klobouk dolů před takovýma lidma, jako je právě Libor, který pro ten sport dělají hodně tímhletím počinem. 100% bude to taková druhá vlaštovka, kdy novináři, kteří se věnují sportu jako svý živnosti, se pustili do takovéhle propagace a dle mýho názoru je to skvělý, protože můžou potom psát o tom, že to skutečně není žádná garážová rvačka, ale že MMA je sport a je to jeden z nejtvrdších a nejkomplexnějších sportů na světě. Přesně tak. Jinak v rohu Richard Andrš, taková všeochu, Jondra Skalník od tebe z Penty a Evgení Machtinko, výborný profiboxer, že? Určitě příprava optimální. Myslím si, že přípravu rozhodně Libor nepodcenil. Já jsem s ním měl tu čest mluvit jak před vážením, tak dneska před poučením pro zápasníky. Byl trošku nervózní, ale to tak při prvním zápase bývá. Tak, jinak tady vidíme Filipa Kovaříka pod vedením Jakuba Millera. Jeden fight, jedna výhra, jedno KO. No a rohu modrý máme, pojďme taky si přivítat a představit v rohu červeném Libor Libuna Kalous! Tak, o Liborovi jsme řekli úplně všechno, já se ještě vrátím k Filipovi. Filip Kovařík, mladý kluk, 27 let, naproti tomu Libor, který nastupuje 41 let. Krásnej věk. Zraje teprve. Já, tenhle ten gala večer je specifický pro nás, pro všechny, včetně tebe, včetně mě, tady spousta našich kamarádů. Já můžu říct, že nebejvám nervózní, ale dneska jsem toho cítil ještě víc, jak ty kluci, kteří byli úplně v pohodě. Je to tak. Byl to hodně zajímavý večer. Já normálně, když chodím na zápasy, tak nervozitou trpím, ale dneska jsem úplně stejně nervózní, jak kdyby do té klece měl jít sám, takže opravdu je to specifický. A ten poučin jako takovej, uspořádat gala večer, kde se prostě sejdou legendy, který tomuhle sportu obětovali opravdu kus života, je neuvěřitelný a klobouk dolů před Michalem Hammerschmidem a týmem lidí, kteří se měli tu odvahu takový gala večer uspořádat a já budu držet palce nám všem, aby se to povedlo. Určitě. Chceme pěkný fighty, důstojně zakončí kariéru, hlavně se nezranějí a užijou si ten večer. Nejenom ty diváci, ale právě ty kluci, který končí. Tak tady vidíme na Liborovi drobnou nervozitu, poskakování, poslední, už ani ne instrukce, už jenom poslední příprava a soustředění, lepení rukavic, který je důležitý, aby nedošlo k nějakému zbytečnému zranění a už se můžeme těšit, že nás to čeká během chvilinky. Už je to pár okamžiků, teď je nutné namazání a kontrola toho bojovníka, jestli všechno je na svém místě, všechny chrániče a jdem na to. Jinak fight je vypsaný na 3x3, je to bez loktů, je to profi fight, ale bez použití loktů. A na 3 minuty. Tak, 3x3. To znamená, že i když je to jako profi fight bez chrániců, tak ty pravidla jsou trošičku omezený oproti běžným pravidlům UFC, což je největší organizace, která v podstatě pracuje na tom, že ty pravidla vytváří a všechny ostatní organizace se těma pravidlama víceméně drží. Tak, Libor Kalous v kleci, držme mu palce.
pojďme si představit borce trošičku podrobněji. V rohu modrém Filip Kovařík trénuje pod hlavičkou JMFS 27 let, 76,3 kg, 176 cm. Za sebou má jeden profi zápas, který skončil vítězstvím v oktagonu. Navíc KO trenérem je Jakub Miller. Dámy a pánové, Filip Kovařík, roh modrý. V rohu červeném Libor Libuna Kalous trénuje pod hlavičkou Sport.cz, 41 let, 78,8 kg, 178 cm. Na svém kontě zatím nemá žádný profi zápas. Trenéry jsou Richard Andreš, Ondřej Skalník, Evgenij Mechtěnko. Dámy a pánové, rok červený Libor Libuna Kalous. Před námi první zápas, catchweight fight, minus 80 kg na 3x3 minuty. Zkušeným referím je Jaroslav Čarda Wolf. Tak vážení diváci, jdeme na to. To, co jsme slibovali, nás teď čeká. Takže první fight dnešního večera, první kolo dnešního večera a novinářský počin podání Libora Klause proti Filipovi Kovaříkovi. Jsem hodně zvědavý sám, jak tohleto bude hodně důležitý začátek fightu a nervozita, aby opadla a tak. Filipovi vidět hezký postoj, pěkný pohyb u obou. U Libora mi přijde ta zadní ruka trošičku dole, tak, měl by být opatrný. Brada nahoře, tak ano. Měl by. Tak zatím jaká oťukávačka. Ano. Přijde mi ale, že nervozita z Libora Kalousy už opadla, ale ano. Tam pozor, ta zadní bude jedovatá. Bude jedovatá, ale hezky si odstoupil teďka Libor, to bylo... Ano, tak dobře na tělo. První práci u klece, velmi namáhavá část souboje. Uvidíme, jak to krásně to ale ubránil. Filip to krásně ubránil, odmít ten klinč, je vidět, že si spíš věří v postoji. Asi si uměl přečíst to, že Liborovi trošku ty ruce parají, měli by trenéři ho na to upozornit. No, přesně tak, po každém úderu mu trošku klesnou a Filip si evidentně v postoji věří. A za zadní bude jedovatá, jsem říkal už. A teď to tam ale Libor moc pěkně trefil. To musel cítit, ale dobře hned na tělo, ale dobrá práce Filipa Kovaříka, který si hlídá. Ten takedown si hlídá, ano, výborně, pohlídá si to, opět to odmít. Ale musím teda říct, že Liboru zatím velice pěkný výkon. Jo, bez respektu. Ano. Čekal jsem trošku opatrnější. Tak, ano, určitě, ano, jako, ano, jo, krásný. Sympatický výkon. Hezky se schoval před tím úderem. Musím říct, že Filip Kovařík velmi dobře zatím hlídá pokusy takedowny. Dobrá práce tělem. Teď to máme tady z první dobrý, přímo. Máme na blízko. Ale vypadá to, že... Tak, teď Libor trošičku... Ano, Filip pěkně odmít, ale Libor trošičku... Myslím, že začíná mít problém s dechem, bindává ten chránič na zuby, že se mu trochu hůř dýchá. Je to zkušenost, je to, i když můžete mít extrémně natrénováno, tak ono v té kleci je to všechno úplně jinak. Dvakrát se nadechneš při úderu nebo při nedoručeném takedownu a všechno, to chybí. Přesně tak. A posledních 20 sekund prvního kola. Tak. Libor Kalous neustále se snaží tlačit na svého soupeře, ale Filip Kovařík zkušeně, posledních 10 sekund. Teď tam trefil pěkně tu jedovatou zadní, ano, o který jsme mluvili. Hodně do... Máme za sebou první kolo. Za mě sympatie, sympatický výkon Libora Kalouse, ale zkušený a rozhodně vítězný výkon v prvním kole pro Filipa Kovaříka, který z ústupu dělal to, co potřeboval. Natrefoval to, počkal si. No, přesně, trošku mi tam chybělo to, že Liborovi začaly padat ruce, hlavně na konci prvního, na konci kola, ano. Kdy mu trošku hulil fyzicky a Filip měl a i jeho roh mu radil, ať jde po soupeři, ale to neudělal. Tak uvidíme, jak teď je to na práci Ríše Andrše a Ondry Skalníka, aby zvládli Liborovi vrátit do hlavy energii, sílu
aby ho rozdechali pořádně, aby mu doběh ten dech a aby ho připravili na to druhý kolo. No. Ale výkon to byl velmi sympatický. Určitě. Pro tady jsme viděli právě v těch opakovačkách, jak už Libor zapomíná, měl kolty prokletě nízko. Ale to je nebezpečný v tomhle sportu, to se bohužel neodpouští. Tak. Jdeme do druhého kola. Second round. Druhé kolo. Za kolo teď by měl Libor trošku rozhejbat nohy, aby nebyl statický. Hned mu to poradil Roch a už to dělá, ale... dobrý high kick, okamžitě. Ruku už má Libor vejš, ale... Ano, už to hlídá. Ale hodně skoprnělej. Chce za ránou, jo. Tak. Sází na sílu, zbyteček na to koleno. Tvý koleno a dobrá kombinace. Libor Kalous nekompromisně se snaží tlačit, s rukama trošičku dole. Ano, jde rovně, trošičku mě tam chybí takový to uhlování, zapracovat si, rozhýbat si nahoru dolů toho soupeře a trošku to uvolnit. Ono, člověk v té kleci má pocit, že čím větší ránu dá, to bude, čím víc síly do té rány, do toho úderu dá, tím to bude lepší. A není to pravda, je to tak, že vás to strašně zpomalí, strašně vás to zarychá a je to prostě k ničemu. To znamená, že člověk je potřeba, dobře se to odsaď z komentátorského stanoviště říká, ale je potřeba to uvolnit a to se teda daří Filipovi teďka, který opravdu teď přeboxovává. Tak, já si myslím, že Filip má zatím zápas ve svých rukou a z mýho pohledu málo tlačí na pilu, málo tlačí na Libora až teď teprve. Jeho roh ho neustále tlačí do útoku, až teď teprve vlastně v druhé polovině druhého kola, kdy přidal, okamžitě se to projevilo na obličeji Libora Kalouse, který krvácí z nosu. Tvrdá přední za ten zraněný nos. Ale musím říct, že teda i u Filipa to je pravda, že máte první zápas, ale taky teď, jak jsi správně říkal, mi tam chybělo, teď je ten čas na ten tlak, který určitě má v sobě fyzický fond na to a hezky to trefá. Zase, to je o jednom úderu. Je potřeba zatlačit. Filip Kovařík, tak. Správně, tady je to správně přerušený. Přesně tak, ještě důležitá informace pro diváky, při nějakým aktivním útoku není vypadnutí hráče důvodem k přerušení zápasu, tak si někteří lidi myslí. Ano. Tak, teď. Teď měl štěstí teda Liborský kolena, jako velik štěstí. Tam. Teď už tam hodně teče krev z nosu. Ale je to není tím, že by se zranění nic zhoršilo, ale tím, že při tom klinčím víc použil sílu, víc potřeboval zabrat, tak se to prostě rozteklo trošku ta krev. Teď už teče celkem pravidelně. Myslím si, že tam je... Myslím, že to bude zlomení? Ano, a teď je tady pozor. Nepovedlo teď se. Teď je to škoda, že ne. Teď nám tady trošku poladil papíry. Jo, výborně. Od krve, takže se to tady nějak zvládne. Takže odpočívají oba zápasníci. Druhé kolo je za náma. Zase ten samý scénář. Libor Kalous už má slušně načechraný nosánek, ale za mě Filip Kovařík nevyužil šanci ve druhém kole, kdy si myslím, že víc do toho boje dával Libor Kalous i bez ohledu na to, že to kolo zase prohrál, ale prostě ta vůle za výhrou je určitě za ním. Veliká, přesně tak, veliká vůle za výhrou. Je vidět, že srdce teda Libor opravdu má srdce zápasníka, protože tam neustále jde z toho, že mu začala trochu té krev se toho nějak nezalek zbytečně a snažil se pracovat aktivní boj, tady to vidíme neustále dopředu, i když tady je vidět, že teda s rukama opravdu chodil, že šel s bradou dopředu místo rukou před sebou, ale neustále vidíme při těch opakovaných záběrech, že Libor je vždycky v tlaku dopředu. Neuvěřitelně sympatický výkon. Kopči salt. Takže drobná úprava a jdeme do třetího kola. Tak drobné zdržení, jen
kvůli úpravám technickým. Jdeme do posledního kola. Vážení diváci, držme palce, ať to ze ctí Libor Kalous dobojuje a užije si ten svůj, tu svoji premiéru v oktagonu. Neustále je vidět, že se snaží po tom takedownu Libor a na druhou stranu Filip si to velice pěkně hlídá a neustále hrozí tím kolenem, který by bylo asi rozhodující, pokud by tam vyšlo. Ale opět zapomíná, Libor zapomíná na tu ruku zadní. Padá mu při tom boxu ta zadní ruka, je to škoda, ale je to standardní dání nováčkovská. Přesně tak, Filip Kovařík má velmi dobrý pohyb. A oni vezme poza tu ženu stojí. Tady můžeš na nadraží hlavním, pojď. Ale Filipovi Kovaříkovi se nechce do útoku. Je to škoda. To brzdí, přesně tak. Je to škoda a divím se teda jeho trenérům, že ho tam nenacpou do toho útoku. No, snažej se, protože tady nestojí jako na hlavním nádraží, jsem zase jak pokyn. Jo, to byl chytrý pokyn, takže... Takže teď spíš takovej boj neboj uprostřed oktagonu. Je to mezihra. Ale každý, kdo v tom oktagonu někdy stál, tak ví, že každá minuta trvá věčnost v tom oktagonu. Teď už tam začíná i propadávat něco. Filipovi mířit, ale zase využívá jenom útoku Libora Krouse. Není to vlastní snaha. Aktivita. Je to škoda, no. Je to škoda, protože kdyby opravdu Korteď zaútočil více úderama, tak si myslím, že by ten zápas ukončil a jak se říká, a i my jsme to dnes zmiňovali před začátkem dnešního gala večera, všem zápasníkům nenechávejte rozhodnutí na rozhodčí. Přesně tak. Mně se líbí sympaticky, teď vidíme trošku zase, ale je to práce Libora Kalouse. V Japonsku na rezinu, na poučení vždycky, pane, jděte si za výhrou za každou cenu, důležité udělat zápasy, když prohrajete. Je to tak. Tak, ale zase opravdu obrovská chuť Libora Krouse udělat a je to on, kdo dělá, kdo dělá zápas a zaslouží si opravdu klobouk dolů, protože ukázal obrovský srdíčko. Vidím velkou nespokojenost z rohu právě Filipa Kovaříka, který má, myslím si, techniku a fyzičku na to, ale je to nula. Je to opravdu nula. Dělej něco, hoďu za hranu, dělej něco! To už bylo hodně slyšitelná nespokojenost modrého rohu. Teď vypadá, že by se mohlo Liborovi podařit. Má tam oba dva ruky. Ano, výborně, teďka teda zapráce. Ano, hele. To je prostě srdíčko, Libor Kalous a jeho srdíčko, neuvěřitelné. Nádherný závěr. A pěkný zápas, který půjde za Filipem Kovaříkem, ale srdečně a za mě klobouk dolů před Liborem Kalousem, který se nemá za co stydět, že jde nádherný výkon. Perfektně, a já bych to dal klidně Liborovi, promiňte mi to. Promiňte mi to, ale opravdu je to divácký sport a my chceme, aby se to divákům líbilo a dělal to Libor Kalous. Ten se snažil, i když inkasoval, neustále se snažil jít dopředu a jít si za výhrou. Bylo to perfektní, ale na druhou stranu profesorský výkon Filipa, který si to pohlídal tak, jak potřeboval. Takže moc pěkný zápas na začátek a myslím, že to diváky mohlo v hale rozehřát na začátek. Přesně tak, viděli jsme zápas začátečníků, který nemohl nudit nebo určitě nenudil. A já se ještě vrátím k té myšlence. To a přesně případ tady ten zápas, kdy, jak říkám, když jsme byli na poučení Japonsku, tak Japonci chtějí divácký sport, chtějí válku v ringu nebo v oktagonu, chtějí válčit. Poprosím oba dva zápasníky do středu oktagonu. Tak už necháme Petra Wagnera, aby... Fighters! Jsme se dozvěděli rozhodnutí dnešního zápasu. Dámy a pánové, vítězem tohohle zápasu 2-0 na body se stává Filip Kovařík! Tak někdo... Ale potlesk taky pro Libora Kalouse! Takže někdo zbojil. Našel odvahu. Potrénoval. A vlezl do oktagonu, aby si vyzkoušel první MMA zápas. Poprosím.